Přátelé, slyšíte to, jo? Teď je 6 hodin 56 minut. Já jsem na stydle, nebo spíš asi mám tu sedou rýmu a to strašně trpím. A tady nějakej, budu zprostej, ráno seče trávu, jo? To je nenormální, jako před 7 hodinou takhle makat, který musí mít normálně mega odměny, to se nedá jako nějak vysvětlit prostě. Jo, tak koukejte, jak tady dělá další prach trávy. A já tady budu jenom trpět. No nic, zavřu okno a budeme dál lisílat, no. Tak se na něj podívejte, jestli ho poznáváte, tak ho mu řekněte, že příště až takhle neseká, jo. Má se jenom sekačku, Honda, jako já auto, tyjo. To je super zjistit, že vlastně mám auto od výrobce, který vyrábí sekačky. To mám asi dobrý auto.